Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady pokračování jorvických koní a po Káturovi samozřejmě nemohl přijít nikdo jiný než Sylvan Unicorn. Legendy předávané v průběhu věků mezi kulturami napříč světem vyprávějí o jednorožci Sylvanovi jako o éterickém a mystickém stvoření, spjatém s láskou, světlem a nevinností. Kdysi se jen tak potuloval, ale s rozvojem civilizace mu lidské sobectví a nedůvěra ponechávaly jen málo bezpečných míst a tak se skrýval. Starověké záznamy ho popisují jako tajuplně krásného s hedvábně bílou hřívou, ocasem a srstí. V jeho pravé podobě můžeme vidět jeho kouzelný roh a elegantní vous, ale jako plachý jednorožec se obvykle maskuje za šedého koně. Tuto zimu po staletí ze svého útočiště vystoupil sylvánský jednorožec. Veden do Jorviku teplem a kamarádstvím, hledá někoho, s kým by mohl sdílet zvláštní pouto mezi člověkem a koněm, kterého si Aydin tolik váží. Budeš to ty? Tady mám poznámku k Aydin, kdyby náhodou nikdo nevěděl. Aydin je podle legendy o Jorviku dívka, která na ostrov přinesla život. Jako zakladatelku Soul Riders uctívají druidi i obyvatelé Jorviku. Sylvan bývá dostupný pouze omezenou dobu ve vánoční vesničce, původně za 950 starcoinů, v roce 2023 byl zlevněn na 749 starcoinů. Jeho zbarvení v magické verzi se nazývá Light Grey Unicorn, v překladu jako světle šedý jednorožec, a zbarvení v reálné verzi se jmenuje Fleabitten Grey. Sylvan má celkem 4 schopnosti. Změnu podoby, speciální chod zvaný Pasolargo Guide. Zatímco většina plemen ve Star Stable Online má pouze 5 chodů, sylvánský jednorožec jich má 6. Tento krok lze provést tak, že v kroku podržíme shift a pobídneme koně jakoby do klusu. Další Sylvanovou schopností je Classic Finomove. Je to speciální animace, kterou lze provést mezerníkem. Poslední jeho schopností je takzvaný Reining Slide Stop. Zatímco většina koní v plné rychlosti přes klávesu X zastaví natvrdo, Sylvan má speciální způsob zastavení, který můžete znát z westernového reiningu. Zajímavosti. Jeho jméno je kombinací slov Sylvan, což je slovo, které pochází z latiny a znamená pán lesa, a unicorn, což je jednorožec. Sylvan Unicorn vychází z mytologie a folklóru o jednorožcích z různých částí světa. Často jsou zobrazováni jako bílí koně s rohem uprostřed čela, rozštěpenými kopyty a někdy i vousy. Obvykle jsou také popisováni jako obyvatelé lesů, což je inspirací pro slovo Sylvan. V noci jeho nohy, roh a hříva mírně modře září. Sylvan je model Pasofina 3. generace. Stejně jako ostatním magickým koním jim nelze měnit hřívu. Sylvan přišel do hry v páru s Káturem 21.12.2022.
To by bylo videjko o Silvanovi. Doufám, že se vám videjko líbilo, že jste se dozvěděli něco nového. Budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku a komentáře, jak se vám videjko líbilo. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má tvorba, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, bude vám chodit upozornění s každým videjkem a já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!